Pan Odvárka je tady, je výborně, tak jsme kompletní. Podíváme se tady na novinky, co se děje. Pane Zuckerbergu, v České republice se něco děje, všichni uživatelé tam místo Facebooku používají nějaký Zemanův transparentní účet. Ano, z toho se stala taková platforma na diskuzi a na žertíky. Tohle je z Brna volební kampaň. Ano, se zvláštním jaksi tvarem uprostřed. Tohle se mi líbí. Omlouvám se, že jedu pomalu, jsem v bodové tísni. Tomu rozumím. Renato, čekal jsem tu od 10.30, 12.30. A psal to úplně vyčerpané, jak je vidět. Chceme Evropu bez marihuány, říká zástupce komunistů Jiří Maštálka. A tady vypadá, že kouří dost teda, no ale... To je... Řekni, jak mě máš ráda, jako máslo. Katastrofa. Jiří, mohl bys mi vytisknout výpis mého transparentního účtu? Chci se podívat, jestli už mi nepřišlo něco z Číny. Tam asi nic nepřišlo ještě. A to je všechno. A nyní